pacientské sdružení Mama Help vzniklo už před 13 lety, kdy já jsem sama končila svou léčbu a spolu s mým lékařem jsme si mysleli, že by bylo dobré, aby ženy, které ten osud taky potká, našly nějakou spřízněnou duši a aby ta pomoc podpůrná od jiné pacientky byla denně dostupná. Existovaly v té době už jiné organizace, které tuhle možnost ale nenabízely, a proto my jsme vlastně zřídili první Mama Help Centrum, kde dnes jsme, je v Praze. A postupně se ukázalo, že tuto zkušenost, jak nabízet pomoc ženám denně v nějakých vlastních prostorách, můžeme přenést i do dalších měst, takže dnes fungujeme v 7 městech. Kromě Prahy je to Brno, Hradec Králové, Přerov, Zlín, Olomouc a Plzeň. A tam všude může přijít kdokoliv, kdo má problém s rakovinou prsu, i rodinní příslušníci, nejen ty ženy samotné. V poslední době k nám právě chodí často i buď dospělé děti těch pacientek, nebo také jejich partneři, což je velice dobře. To, co my můžeme nabídnout v našem centru, to důležité je pomoc v době, kdy ta žena se dozví diagnózu. Samozřejmě psychicky je na tom nejhůř. Potom záleží na dalších jejich problémech nebo požadavcích, které na nás má. A my můžeme nabídnout i širokou škálu nějakých dalších podpůrných aktivit, kdy ona stráví příjemně svůj volný čas, nebo čas, kdyby seděla doma a zaobírala se myšlenkami na tu nemoc. Tady jsem se naučila, že barvama a vůbec malováním a soustředěním se na tu malbu se dokáže člověk, který má třeba problémy způsobený možná původně onemocněním, že se dokáže, tak řekla bych, povznést, odpoutat, vyjádřit možná svoje pocity. A jak jsem ze svých vlastních kreseb sama poznala, tak dá se skoro z toho, z každé té kresby vyvodit, v jakým je člověk momentálně psychickém stavu. Co je výhodné v našich Mama Help centrech pro klientky, které k nám přijdou, je určitě ten fakt, že všechny ženy, které u nás pracují, jsou vyléčené pacientky. To, že mohou nabídnout tu osobní zkušenost nemocí, je ten největší dar, který asi může přinést každá z nás těm našim novým klientkám. Neznám ženu, která, když k nám poprvé přišla, by se nezeptala, a vy jste taky byla nemocná, a já samozřejmě můžu říct, ano, já jsem 13 let po nemoci a vidíte, připadám si už docela normálně a cítím se tak. Myslím, že to je to největší záchranné lano, které ta naše klientka může od nás dostat. Samozřejmě, pokud potřebuje nějakou odbornější pomoc než tu naši, určitě ji rádi nasměrujeme tam, kde se jí ujme odborník. Jsme schopni, už jsme za ta léta nazbírali strašnou spoustu různých kontaktů, máme obsáhlé databáze, takže můžeme uspokojit všechny ženy, které se přijdou zeptat, kam by se třeba měly obrátit s nějakým dalším zdravotním problémem, s lymfedémem, který brzo po operaci může někoho překvapit. Konec konců máme vlastně i tu možnost, že k nám můžou zavolat ženy na linku Avon proti rakovině prsu, která už funguje od roku 2004, ta je v provozu vlastně denně, v pracovní dny od rána do večera a ve středu navíc se na ní střídají lékaři, kteří můžou zodpovědět i ty ryze odborné dotazy. Ale mám takovou zkušenost, opět k nám volají ženy, které už jsou nemocné a vědí, že na té lince sedí vyléčené pacientky, kterým se velmi rádi svěřují. A to, co je pro ně výhodné, pro ty volající, je určitě fakt, že ta linka je bezplatná, protože firma Avon se snaží nazbírat peníze na tuto linku při svých charitativních akcích. A já myslím, že to je jedna z možností, kterou právě rádi využívají ty ženy, které jsou z menších měst nebo bydlí daleko, nemají kam se jít vypovídat osobně. A navíc ta linka, tím, že je bezplatná, tak jim umožní, aby mluvili jakkoliv dlouho. My jsme rádi, že zrovna tenhle ten prostředek jim můžeme nabídnout ke komunikaci.
No, tak chodím sem asi tak zhruba no, 3,5 roku a dostala jsem se sem náhodně od, že jsem dostala vlastně kontakt od mý spolupracovnice tady na Mama Health, tak jsem sem přišla vlastně, když jsem se o té své nemoci dozvěděla. Takže to byl takový ten prvotní šok, kdy člověk si myslí, že je konec světa. A jsem sem přišla, tady se mi hrozně dobře ujali, byli na mě hrozně hodní, vysvětlovali mi plno věcí, protože člověk má pocit, že opravdu je konec a že už jako jeho svět skončil. A teď najednou jsem zjistila, že tady ženy žijí, že prostě mají podobný osud jako já a že prostě se i s tou nemocí dá bojovat a bych to tak řekla, i se snažit vlastně přežít. Rakovinou prsu onemocní ročně kolem 6 tisíc, dnes už víc jak 6 tisíc žen. Ta největší věková skupina, která onemocní a ta se na nás také potom nejčastěji obrací, jsou ženy od 45 do 60 let. Nicméně není dnes ani výjimkou, že jsou i velmi mladé pacientky, jejich počet trošku stoupá a samozřejmě v našich řadách jsou i starší ženy, které přes svůj věk s námi třeba jezdí rádi na rekondiční pobyty nebo využívají právě ty naše odpolední aktivity, které ve všech centrech se jim snažíme nabídnout. Jsou to zpravidla ženy, které jsou sami, potřebují tu společnost, je jim s námi dobře a my jsme rádi, že je můžeme takhle uspokojit. Myslím, že každá z nás má šanci na uzdravení. Za prvé, jestliže přijde včas a ta léčba pak už nemusí být ani tak drastická, jak se o ní traduje. A potom důležitou roli hraje to, že nezůstanu sama se svými problémy, že se mám komu svěřit, že mám nějakou webu a od toho jsme právě ve všech Mama Health centrech.